Ty cvičíš jógu? Jo, ale začal jsem, než se z toho stala móda. Jmenuji se Lisa Simpsonová, podle mě jsi nesmírně statečný. Díky. Tahle planeta potřebuje každou ruku. Ano, Země je nejlepší, proto jsem vegetarián. Dobrý začátek. Ale uvažuji o veganství. Já jsem ultravegan. Nesnědl bych nic, co vrhá stín. Páni, založila jsem si doma organický kompost. Jen doma? Ty nekompostuješ v kapse? Ten je tak rozložený. Vzali byste mě do Děti hlíny? No, možná se uvolní jedna pozerská pozice. O, děkuji, děkuji. V tom klubu se bav dobře. Můžeš tam jít taky. Ne, já chráním životní prostředí po svým. Koblíšky. Jsem rád, že se nám podařilo zablokovat průvod na Den svatého Patrika. Při němž každý rok zahyne několik ještěrek. Smrtvým! Zatím není co slavit. Starosta včera tajně dražil strom. Vážení, kolik nabídnete za nejstarší springfieldskou sekvoji? $30,000 na klece pro pokusná zvířata. $50,000 na thajská menu. Dcera chce jít na Bennington. $100,000 na největší průjezdný humidor na světě. Prodáno texaskému pracháči. Jú, jupi, hurá, děkuju Kejlebovi za tu nahrávku. Jak jsi dovnitř propašoval kameru? Výrobní tajemství. Nemůžou tu sekvoji porazit, když na ní někdo z nás vyleze. Hlásí se někdo? Já chci. Moment, počkat. Jak tam jednou vylezete, tak už nesmíte dolů. Ani na technoparty, ani na demonstraci. Snad se mezi vámi někdo najde. A ten někdo si vyslouží můj obdiv. Koukněte na ty uprchlíky, tvářej se jak na pozbu. Nediv se, mají za sebou hrozné utrpení. Mlečení jim rozhodně nepomůže. Mami, tati, chystám se něco udělat. Nebude se vám to líbit, ale já pevně věřím, že je to správná věc. Marš, chce prásknout, že tu máme fet? Žádný fet tu nemáme. Ne, jasně, že ne.